Myšlenka, která nás přivedla na organizaci tohoto kurzu, je stoupající tendence zásahu, kdy je potřeba použít záchrannou síť v případě, že kůň je nějakým způsobem ulehlý, upadlý, a tyto zásahy opravdu statisticky stoupají a my na ně chceme reagovat dobře, i proto se snažíme vzdělávat jednotky v použití této sítě a v nějakých typech, jak si ten zásah ulehčit. To rozdělili na 2 dny. První den byla prostě teorie a základní seznámení s koněm a druhá pak probíhala v praktické záchraně figuriny koně. Nejčastější zásahy bych mohl shrnout do 2 kategorií. V té první kategorii jsou to zásahy, kdy kůň upadne do míst, kde nemá co dělat, ať už to jsou nějaké jímky, studny nebo bazény. Většinou se jedná o nějakou nedbalost nebo shodou nešťastných náhod. Ta druhá kategorie jsou zásahy, kdy kůň ulehne z důvodu nějakých zdravotních problémů. Mé hlavní očekávání je hlavně ve výměně informací, ať už z pozice velitele u profesionální jednotky, kdy rád ty informace, které jsem nabyl během zásahu, předám, a tak stejně chci ty informace přijmout, chci znát zásahy, se kterými se dobrovolné jednotky potýkaly, jak síť využívali, případně jak postupovali v netradičních zásazích, a myslím si, že tedy stěžením o to by mělo být výměna informací. Na kurzu bylo důležité naučit se bezpečně pohybovat kolem koně, využít záchrannou síť, případně umět improvizovat, pokud tu síť nemám.